Průměrný pozemšťan se světem smířen vyráží do ulic za jistým cílem. V trafice na rohu barevný plátek, spokojen velice s přílohou pátek. Lidi chodí do práce, tramvaje jezdí a nechybí nám informace, chybí nám motivace. Lidi chodí do práce, tramvaje jezdí a nechybí nám informace, chybí nám motivace. Když člověk si bude myslet, že nemá co dělat tady, tak jako tím pro něj život skončil de facto. Tu ne, je to punk největšího země. A zase o tom to je. My jsme doslova punkáči, lebo všetko sa tu robí z veľká neznáma. Povedali sme si, že ideme niečo spraviť a spravili. Jsou lidi, stejně jako já, který potřebuje, jak říkám já, že musí mi foukat vítr okolo uší, abych měl ten pocit toho strachu, který mám pod kontrolou, a potom jsem jakože spokojený. Ve svém okolí mám lidičky, který si o mě a o mých kamarádech a lidech, kteří vlastně založili se mnou Adrenalin, myslí, že my jsme šílenci, blázni, kteří můžou dělat cokoliv, a oni že na to nemají. Kedy to bolo o tom, že naozaj človek tvrdo na sebe pracoval, aby dosiahol nejaké úspechy potom v rámci pretekov. A celý ten vývoj smeruje od detských čias, to znamená od nejakých 5 rokov, kedy som začal s lyžovaním, to ma k tomu priviedli rodičia a postupovalo to postupne, závodil som. V rámci lyžovania ja som mal veľa úspechov, pretože ja som to bral veľmi vážne vždy a malo to súvisť s tým, že ja som to, čo ma bavilo, zahrnul aj do mojej práce. To znamená, že som sa stal inštruktorom lyžovania a neskôr som v spolupráci s jedným veľkým strediskom založil aj lyžiarskú školu. Já mám hrozně rád ten adrenalin nebo ty stavy, který člověk zažívá při různých sportech nebo i té zábavě. Je prostě stav, který si musí člověk zažít na vlastní kůži. To nejde opravdu vysvětlit, že se mi klepou kolena, že mi prostě buší srdce, a ať je to, jestli jedu na motorce a vyskočím skok na krosce, nebo jedu v oblouku na snowboardu, nebo letím na paraglidu. Všechny tyhle ty situace mají úplně jiný nádech, a jestli jsem 20 metrů pod vodou a plave okolo mě žralok, anebo jestli jedu 260 na motorce na německý dálnici, to jsou úplně jiný stavy, které se prostě musí zažít. Na vozíku jsem de facto od narození, nebo respektive od 6 let, do 6 let jsem jezdil v nějakém kočárku. Víceméně se trvalý stav zdravotní, takže žádný změny, nic se nezhoršuje, nic se nezlepšuje, takže prostě furt jakoby na tom samém. Já jsem nikdy v životě nebyl zraněný, mně se nikdy nic nestalo. Nikdy jsem nic nemal natrhnuté, nikdy jsem nic nemal zlomené.
proste to zranenie mňa obchádzalo a keby sa to práve naakumulovalo na to jedno obdobie. Jo, to sú tie rezervovaná místa. Na jednom takom výlete v Čechách sme sa blbli, išiel som dole s váhom, taký hopsík tam bol, hopsol som si, ale nejako som divne skočil, tak som si to zlomil. Zlomil som si stavce a buchol som si po nohách, hovorím, ups, necítim. Tak ja som vedel, že chrbtica je zlomená hneď. No a čo, odviezli ma do nemocnice a v nemocnici odoperovali a už na tom lôžku ja som rozmýšľal nad tým, ako to idem ďalej riešiť, lebo ja som vedel, že už to je vozík, to je proste alternatíva, že chodiť sa nebude momentálne na dosť dlhú dobu minimálne, ak nie na veky, a proste riešil sa v hlave ten akoby ďalší postup. Byly tam horší, byly tam snažší úrazy, ale třeba z těch drsnějších pro mě bych řekl, tak jsem strávil asi 28 dní v komatu, kdy po tom probuzení, samozřejmě to není lusnutím prstů ze dne na den, ale kdy po tom probuzení jsem se srovnával zpátky, abych to přirovnal si k tomu, že jsem měl mozek tříletýho dítěte, který vlastně nechápe, jak vůbec svět okolo sebe funguje. Mám za sebou nějakých 37 narkóz velkých. A ač tam jsou operace páteře, operace nohou, do dneška nefunkční kotník, lehká motorika, postižení, mám nervy v ruce, plus polámaný žebra, nohy, stehenní kost, kolena a nefunkční sval v lýtku. To je prostě výčet, který mě řadí to, že mám svoje ZTP, já myslím si, že po právu a plný invalidní důchod, i když to na první pohled nevypadá, ale já si opravdu myslím, že tak, jak teď vypadám, jak se pohybuju a jak funguju, je z velké části moje zásluha. Samozřejmě doktorům neupírám jejich práci, ale když dneska kamkoliv přijdu, tak ty doktory mě koukají. Vy máte 10 diagnóz pro 10 různých lidí a vy sem přijete s tou hůlkou a říkáte dobrý den a smějete se, to prostě naprosto neodpovídá tomu, co tady v těch papírech u vás píšou. Ja som vedel, že existujú alternatívy aj pre ľudí, ktorí nemali to šťastie, či už pri nehodách nejakých, alebo od malička mali problémy zdravotné, takže som vedel, že existujú vozičkári, existujú slepci, ktorí lyžujú, existujú jednonohy, jednoruky a proste kadejako postihnutí ľudia. Ja sa s nimi stretával aj keď som bol zdravý na sústredeniach rôznych a takže ja som vedel, že je možnosť a alternatíva. Tam proste bola jasná línia, že športovať sa dá, dá sa robiť kopec veci, len je to trošku komplikovanejšie v rámci toho, že treba veľmi veľa financií na to. Nejde všechno dělat za stejných podmínek, ako to dělají zdraví lidi. Ty když budeš lyžovat, tak si vemeš lyže, přeskáče, oblíkneš se, koupíš si pernamentku a jdeš. Ale já se nemůžu takhle sebrat, odjet na hory a zajít do půjčovny a daj mi půjčte lyži. Jo, tam si koupím permici a jdu lyžovat. U mě to nejde. Já potřebuju věc za 100 000. Což samozřejmě, OK, když teda máš jednu věc, tak dřív nebo později ty peníze seženeš, ale nikdo nedělá jenom jednu věc, že jo. Máš léto, zimu, prostě zimní aktivity, letní aktivity. No, ale ono skoro každá ta věc, kterou ty potřebuješ k tomu, abys ten sport mohl provozovat, tak stojí v okolo těch 100 000, já nevím, mně to přijde taková zakletá hranice. Já mám kamarátov, kteří mi pomáhají, či už s tou kripel lyžou, kterou pomůžu vždycky opravit, lebo za tu sezónu se to rozmlátí úplně na prach. Treba to kompletně zrekonštruovat a stojí to naozaj nemalé úsilí a nemalé prostředky. Takže to je velká vďaka lidem, kteří mi pomáhají s těmito věcmi.
stretávam s takým niečím, že ľudia nedôverujú, že ja dokážem niečo spraviť takisto ako zdravý človek. A nechcem sa s tým nejako ja zmieriť, robí mi to trošku ťažkosti, lebo musím trikrát toľko dokazovať ľuďom, že viem urobiť minimálne to isté, ak nie ešte niečo lepšie. Nemáš moc šancí tady sehnať práci, tak ja som, když som práci sehnal, tak to vždycky bylo přes známýho. Nikdy som nesehnal práci na inzerát, i když jakoby z hlediska toho, co mám za sebou, jaký mám zkušenosti, praxi, tak když pošlu životopis, tak ti lidi mi obratem volají, že by o mě měli zájem. Samozřejmě pak, když vidějí realitu nebo slyšejí o té realitě, tak jako najednou je zase všechno jinak. Já si prostě myslím, že ty vozíčkáři tady bohužel dřív nebyli a byli uzavíraný. Komunisti moc takovýhle lidi nemuseli vidět, takže de facto jsme byli někde zavíraný v těch ústavech a tak. Ale samozřejmě vždycky to bylo o lidech, na který se narazil, jestli ten člověk měl pocit, že prostě pro tebe může udělat něco víc než všichni ostatní, jakoby nad svojí pracovní náplň, že jo. Tak ten člověk prostě nás bral někam, prostě nevím, na slapy jsme jezdili, chodili jsme do kostelů a podobné věci, prostě takový. Ne, že bychom byli křesťansky založený, ale chtěli jsme prostě vědět o všem, všechno zkusit, všechno vidět, že jo. Ať se to režimu líbilo nebo nelíbilo, to nám prostě bylo vždycky jedno. Dá se říct, že jsme tři seděli a najednou nás to všechny tři napadlo. Každý to měl v hlavě po svém prostě. Každý chtěl dělat něco, každý chtěl jakoby nějak rozšířit ty aktivity, které tady jsou, ať už kvůli sobě nebo kvůli i ostatním lidem. A každý o tom měl svoji představu a my jsme vlastně byli tři lidi, kteří se potkali a zjistili, že teda každý z nás má nějakou takovouhle vizi. Tak jsme porovnali ty vize, dali jsme je dohromady a takhle vlastně vzniknul adrenalin. Tohle to je náš projekt motorky na ruční ovládání. Základním prvkem jsou už tyhle ty kolečka, které nám umožňují udržet stabilitu při rozjezdu a zastavování. Tohle je na ovládání řazení, který běžně já ovládám řadičku na levý noze. A tohle je přední brzda. Řídíš to sama ty? Dobrý. My jsi vyzkoušela, teď jdeš sama, teď už tě nikdo nedrží. My když třeba přejeme na jakoukoliv akci, prostě jedeme normálně vlakem a jedeme prostě přesně jako ostatní lidi, takže prostě potkat 7 vozíčkářů s baťohem, jak jedou metrem na vlak a pak si staví stan někde, tak to je to, co hodně lidí v okolí je rozhodí, že neuvidí Ježíši Maria, když oni normálně fungují a takhle přesně je chceme překvapovat ty lidi nebo jim dokazovat, že jsme naprosto normální a že vozíčkář může zjet do lesa a nazbírat mi dříví a přidat ho na oheň a postavit si stán, že to nemusím za ně dělat já. V tomto duchu vlastně jede celý náš to občanské sdružení Adrenalin bez bariér, že se chceme podělit o naše zkušenosti a když já zažiju radost z toho, že jedu na čtyřkolce, tak když to zažije 6 lidí v ten samém okamžiku tu samou radost, tak ten radost je 6-násobná. To bylo bomba, fakt. Akorát nevím, jako bez těch koleček. V společnosti jsou nějaké představy o handicapovaných, jo, a samozřejmě člověk, který na vozejku neseděl,
tak nemůže nikdy na 100% pochopit ty potřeby toho člověka, který na tom vozejku je, že jo. To je prostě nesmysl. Jestli někdo chce jakoby něco měnit, o něčem rozhodovat, tak ať se na ten vozejk na týden sedne, ale stylem, že na něm opravdu bude sedět, prostě zavážou mu nohy, aby s něma nemohl hejbat vůbec, jo, budou ho hlídat, aby je nepoužil prostě a potom týdnu, ať teprve o něčem rozhodne, jo. Já si myslím, že by to těm lidem fakt prospělo, protože by fakt zjistili, o čem to všechno je, že jo. Že by to neměli jenom, já nevím, z novin, z internetu, z televize. Niektorí sa ani len nepozrú a prejdú ako s klapkami, niektorí, keď treba, tak pomôžu, ale ja nemám rád, keď pomáhajú, takže že sú moc zase akční do toho pomáhania. Lebo veľa vecí si dokáže človek sám spraviť, aj keď na druhý, na tretí krát, ale vie to spraviť. A najlepšia je hláška mojho kamaráta z Čiech, ktorý hovorí, raz sa ho spýtal jeden pán, on nemohol vyjsť obrubník, že jak vám môžu pomoci? A on mi povedal, dej mi peníze. Takže to sú také úsmevné veci, ono to je, človek niekedy sa hnevá, niekedy to berie zo srandy, niekedy uvíta tú pomoc, niekedy nahnevaný práve, že na to, že ten človek mu chce pomôcť. To je také záležité od nálady, od daného človeka. Kolikrát sú vozičkáři podávaní ako chudáci, ktorí prostě živořej a nemají šanci tady cokoliv dělat. Jako, já neříkám, ty podmínky tady moc nejsou, ale když člověk něco chce, tak s tím něco dělat může, že jo, samozřejmě. A je to o té jeho energii a o tom jeho přesvědčení. Rozdíl mezi mnou jako pourazákem takzvaným, to je člověk, který měl úraz a dál to nějak rozchodil, nebo to nevadí, jestli to rozchodil nebo ne, a člověkem, který se s nějakým handicapem zdravotním narodí, tak tam ten pohled na ten svět je trošku jiný v tom, že já jsem vlastně znal, nebo ty lidi po urazáci znali život předtím plnohodnotný, naprosto stoprocentní, a nebo po tom úrazu oni něco chybí, oni něco ztratili a oni ví, o co přišli, ale ty lidi, kteří jsou odkázáni třeba na vozík nebo mají nějaký handicap od narození, tak jsou prostě naprosto srozuměný s tím, jaký ten život prostě pro ně je. A tohle to je pro ně plnohodnotný život. A prostě proč bychom jim říkali, že jim něco chybí? Mně připadá, že nám ty bariéry dělají zdraví lidi. Když nám řeknou například motorky, hele, ty jsi na vozíčku, ty bohužel na motorce jezdit nemůžeš, to pro tebe není. Proč nás odsoudí k tomu, že nemůžeme jezdit na motorce? Ty lidi jsou schopni nás odsoudit k tomu, že to nejde a že tam seďte u toho počítače, dělejte si ty lety, hrajte si ty vaše hry a dělejte věci v sadě, které prosím vám jdou. Takhle se stane a na tom vozíku budete kdokoliv tady, se na to koukáte, nebo kdokoliv je zdravý, chodí. A pak bude řešit situaci, že on chce dělat věci naplno a nechce sedět na v rohu a hrát si počítačové hry. Proč selektovat po postiženým vozíčkáře, selektovat do určitých skupin, když můžou udělat ty věci společně s námi. Proto si myslím vlastně i to zlíče cestování, že proč by se měl vozíčkář bát cestovat po světě, prostě se sebere a pojede. Famózní věc pro mě, když jsme strávili 4 měsíce s Jakubem po jižní polokouli, kde jsme vlastně byli v Thajsku, Filipínách, Austrálii, Novém Zélandu, a my jsme prostě během těch 4 měsíců spolu zažili jak krmení žraloku pod vodou, tak plavání s delfínem, nebo let helikoptérou, ohňostroj v Sydney, jízdu na slonu a mnoho dalších věcí, které obyčejný zdravý člověk nemá šanci zažít za celý život. A my jsme to s Jakubem prožili během 4 měsíců. Jenom prostě proto, protože jsme to chtěli si to zažít a chtěli jsme si ten svůj sen splnit. I to naše sdružení je o tom, že by každý člověk si měl plnit svoje sny a neměl by o nich říkat, že to nikdy nezvládne. Když někdo něco moc chce a udělá pro to hodně, tak to fakt dokáže. Ta cesta byla samozřejmě finančně dost náročná, ale zase to je o těch prioritách. Jestli si člověk řekne, OK, tady si udělám svoji firmu, svůj biznis, vydělám hodně peněz, postavím si barák, bazén, auto, tak je to na něm. Někdo tyhle ty peníze může použít na to, že se našetří a sebere se na půl kody a cestu, která prostě stojí spousta peněz, ale on zažije něco, co nikdy nemůže mu ty peníze
to se nemůže koupit, jen tak jako někde, když potom bude doma. To si prostě myslím, že zážitky obohacují náš život a já si prostě myslím, že život, člověk je tím bohatší, čím víc zážitků má, ne tím, čím víc má peněz na svém kontě. Já si prostě myslím, že ty peníze každopádně pomáhají zjednodušou nějaký tady ten život, ale hodnota zážitků a hodnota vůbec nějakých emocí je daleko vyšší než, než hodnota nějakých papírových bankovek. Prostě myslím, že by si lidi neměli bát vyjadřovat svoje emoce naplno a že by neměli zapomínat, že těch smyslů je mnohem víc. Třeba pro mě neskutečně důležitý ať dotek, když někoho pozdravím, tak obejmutí nebo nějaký stisk ruky, tak hrozně vnímám toho člověka. Ten největší přínos pro člověka je, když vidí pak ty druhý, že z toho, co on dělá, tak mají radost, a že jsou prostě za to šťastný a že jim to pomůže prostě ten jejich život jakoby zkvalitnit, rozšířit jejich možnosti, tu jejich zábavu prostě, aby měli radost prostě ze stejných věcí, jako mají jiný lidi. Jako. Proč by měli být smutní jako z něčeho, že něco nemůžou? Prostě naopak, ať jsou šťastní z toho, že něco můžou. Záleží na tom, že jestli buď po tom úraze člověk jako zapškne a začne nenávidět celý svět, protože prostě on přišel o možnost chodit, anebo jestli se bude to otočit v to, že má naprostou volnost toho, co si vybere a že má tisíce možností, co ještě může dělat, i když na tom vozíku je. Já si třeba myslím, že pro mě vnímání tohoto světa je daleko víc intenzivnější a že dokážu já jako po úrazách teď o hodně víc vnímat vůbec celý ten život kolem mě, takže pro mě dotek, chuť, vůně i to, co vidím, mě tak naprosto ovlivňují, že si myslím, že zdravý člověk si neuvědomí, jak prostě přijímá nadechnout se, ale to prostě, když tady máte díru v krku, kde za vás dechá přístroj, teď já se tady ve své chvíli si udělám, nadechnu se sám, a dejchám sám, tak jako pro mě to je strašně zarostlý učení, že prostě dejchám sám, což hodně lidí neudělá. Já jsem se dostal do toho stádia, že jsem schopný zastavit uprostřed dne a říct si děkuju moc všem nebo všemu, co mi pomohlo k tomu, že dýchám zpátky sám a nepotřebuji mít za sebou krabici s přístrojem. Já si myslím, že lidi by se měli víc radovat z toho, že tady vůbec na té planetě žijou a že se něco užívají. Takže když chtějí prostě vyjádřit radost z určitý věci, tak by to klidně měli udělat. To je to, co miluju a to prostě chci, to se nedá vysvětlit, to si prostě musí vyzkoušet. Říkám, ten adrenalin, který musí zažít sám, proto jsem strašně rád, když ty lidi to zažívají spolu. Ne, to si tady prostě cítíš. Drž se. Je to, či je člověk zdravý, ale připutaný na invalidní vozík. V športě sa tieto rozdiely strácajú. A to je ono, to je proste to, co tady cíti. No, tohle chce, aby vedeli ostatní. O tom to je, podeliť sa o svoju radosť. Tak to zažívajú všichni, tohle chci. To nemôžeš vysvetlať, to nemôžeš říkať, jaký to je. To si musí proste zažiť, proto to dělám. Každý jeden šport a každý vlastne celý život obsahuje v sebe nejaké nebezpečenstva. Každý človek to má niekde v sebe. Chce skúsiť veci, ktoré ešte nikdy nezažil, chce zažiť tie neopakovateľné pocity.